Nazdar psychopati. Vás vítáme u dalšího videa, tentokrát je to vloupání a vaření toastů. Neukradli jsme selfie stick, to se vám zdá. Jo, a neklepe se mi ruka jako kot, takže to vaše chyba. Mám si klepe monitor. Mám si klepe monitor, nejspíš tam máte zemětřesení. Ano. My to máme tak rychle utíkáme. A schovám se pod stůl. A když nemáte stůl, tak, je to do IKEA. Tak je to do IKEA. Jo. Tady smrdí ta panská voňavka, až se vypadá. Ahoj, Niky, víte, vypadá. Počkej, musíme udělat nějaký joik. No, tak. Žádný joik nebude. Tohle je kluk. A to byl takový joik na začátek. A tohle. To radši vám ukazovat nebudu. Skoč tam do ní. Skoč tam bekaš. Ale skočil bych, ale zlomil bych jim hodně. Natačej to. Počkej. Ne, ty mě ne. Musím pokáčat. Jak psychopat. Podívejte na toho psychopata. Pošku, rozpadne se to. Pojď, můžeš natočit vlog z postele, Pošku. Jo, dobře. Ne. Pope. Tak dnešní vlog bude z postele. Bylo to vážně. Bylo to vážně unavující s tomu mobilu. Můžeš si s ní popovídat. Tady, tady máte trávu. Bylo tam vidět ta tráva, nevím. Vaše chyba. Čůl, zdraci. Tam ne. Je čabek někde, nevím, jestli vidíte. No, nejde, no asi. Neříkej tady sponzory. To byl jenom takový joik. Je tady reklamu. Proč jste tu selfie, když nezapojili? To nemusíš zapojovat. Co musíš zapojit, když chceš dělat jenom video? Ale my to máme zapojený. Ani joiknou. Hele, pojď mi to, pojď mi to. To jo. To tam vysí. Jehej. Ale chápeš, čemu ti to je, když nechceš dělat fotky? Děkuji, že dělat video. Počkej. Zemi láva! Aaaaaaah! Poněš, když tak prostě, že v hodině, že zemi láva, tak se mi rozvednul nohy. A víte, co jsme ještě nehráli? Zemi tráva. Cože? Vy nehrajete zemi tráva. Aha, děkuju. To je vždycky největší, protože vždycky musíš lehnout na zem, ať jsi kdekoliv. Ne, zemi káva. Hned by jsem šel na zem kulka. Tak dnešní vlog bude strávy, když je to zem. Tak můžeme jít do trampolínu, veď? Pojďme na trampolínu, tam není trampolína. Tam je, ale moje mokrá. Tam je mokrá láva, brej. Ty má mokrá láva. Ty mě to má na obráceně za... za tu kokoti. Buď dobrá, takhle to funguje. Vy to máte jít obráceně, ten mokrá, když se pítyče. To je jedno, co je to. To byl joj, my to máme normálně do tady. Proč to máš? No to, že jeba, co tam ty čáry, ty kokoto. Teď už to je dobře. Ale funguje to, víš, co to si chvíli nechčil. Počkej, uděláme tak zmeny kolo to čas. Ty čas se na to koukají, se musím dát tohle, ale zkoumej to. Je mě to pozor, ty. Já jsem na kokotoči. Ten kokotoči. Počkej, a nejsi tam vidět? Jdu za lenku. Počkej. Já si s ní chci popojit, já si s ní fotku. Já bych udělal tousty. Ne. Z pendeku. A banánu, kořen. Šimpáro. Podle mě na klid. Ne asi. Na tam dojí. Ne, no, ne, nečítajte na to. Ježiš, neděj tlaky. Co když zakřičím Lenko, na nás uslyší? Nic mi neříkejte. Buď dobrá, Báro. Ona je ne. Výborná. Já jdu do skříně. Co jsi zajebala? Do skříně. Skříně káva. Na. Do Narnie. Ty koko, jdem do Narnie, já udělám Niky Uni. Já jdu udělat vlog z Narnie. No ale děti. Můj dobrá Báro, často spím v legínách. Ne. Pati, půjči nějaký legína, nasaď se, vole. Asi ne, no. Au, do píči, Báro. Jak se zamyká skříň? Facebook, Instagram, Snapchat, všechno v popisku. Jasně. A to nebyl takový joik. Za peníze. Za první ten, kdo se první donate, má news. Moje. A to je každý stojí. Stojí. Proč ten skřet pořád otevíráte? Tak to přeď, viď? To je kameraman, vůbec nemáme selfie stick. Víš, co tam je vidět, kurva? Vidíte, selfie drž... stick? Počkej, čupši. Držím si svoji tyč, držím si svoji tyč. Náhodou. Čup, čape. Děkuju, držím si svoji tyč. Děkuju. Tady jsou nějaký hadry na čírky? Ne. A co tohle? Jo, to je jediný, to mám na solo. Aha, děkuju. Aha. Čape? Je to či solo? Ne. Jo, tady. Vrať to tam. Oblíkni to. Vrať to tam. Oblíkni to.
Díš zelený kuky, co máš na sobě. Čáme, Bára ti nezabrání, neboj. To je teďka ve vlogu. Tak co si vezmeme na sebe? Chci těme tolik nemám oblečení, ty vole, normálně, že za celý život jsem neměl. Tohle si vem. Kde to tady? No, ale to by mě bylo. No, tak si to vem. Jak se to oblíká? Tak sukratě jsem, co si slíklo. NEGO! NEGO, to je můj! Jak se to jako oblíká, vysvětli mě to. Brkej. Prostě ty máš si to oblíkat. Tutoriál ho oblík si věc. A nemáš si to dáš asi na ramena, ne? Víš, jak se neoblíkáš to? Mě jako, jak má bejt? Teď já nemám 1,50 jak Bára. Já nemám 1,50, ale to 74. Já. Aha, už je to 74, nemám 75. No, a já jsem basketbalista a pešek nejvyšší člověk na světě. Ale to pravda. To byl takový joy do videa. Je to pravda. To byl jenom takový joy. Teď mě měřili na volejbal, tak asi musí vědět, kolik měřím, ne? A baseball hraješ určitě. Na volejbal. Jo, tak není sporty všechny. Ty kokos, vždycky to co je? Nenosím. To na co je? Aha, a co k tomu mám mít jako dolů, bratky? To právě, že Nikče by to nevadilo, kdyby tam nic neměla dole pati. Aha. Kapeš, tolik hadru se neměl fakt za celý život dohromady. Čape, dělej! Já to nepřijdím. Točíme tutoriál. Já mám 7 triček dohromady snad. How to oblíce. Na prvku mám věci na musíš se vzít co nejvíc věcí na sebe. Na ty nejvyšší police mám věci na volejbal a na gymnastiku. A na to jsou čeká, že ty jich vypadám, jak kdyby šla na paralympiádu. Chápeš chemie? Nech, nech. Stavba atomu. Čape, přeši to. Uděláme. To jsem nepsala, já jdu odkopírovaný od kamery. Jo. Na už na chvíle. Už je to pravda. Ty overa, já se opučím. Tak jo, Aniky. Tohle to funguje. Ještě musíš mi projíždět moje věci. Já nebo mám? To je nějaký tajný deníček. Aha. Určitě, tajný. Čape, tamhle, tam dala někam tu věc. Niky! No! Nech to, vole. Ty jsi to už dál, ty jsi to už prošmejdil. To je tebe. Co tam bylo, Čape? Nic tam není. Jak to? Čekal jsem, že tam bude něco jako ty vole tajemnýho, ale... Tam bylo tajných věcí, ty vole. Ale tak jako, Niky, oni to nepochopí, že jo? Protože většinou většinou... Dokážeš mě rozesmát, haha, to bude zkrátky, Pani Pepe. Pani Pepe. Yes. Chápeš, tady nic není. Já budu profesionální kameramán. Já budu točit do TV. Hej, Báro, tady to jako, co to je, ty vole. Závazná pravidla výběrové skupiny SG. Jo, to si přečti, to je pěkná sračka. Souhlas gymnastky, gymnasty. Máte ze mě tvrzení doma! Protože si počtu! Maratonní. Ne, buďte dobrý, to bude takový joke. Já jsem to nepodepsala, proč jsem to podepsala. Já jsem jim to taky nedala. Tam je, že podpis. Protože to pán Krovina, nebo tato... Budeme se jmenovat Meissner a spolu v postavi. To bude takový joj. Dobrá kok. Bejtklik. Bejtklik? Jo, hora. A točíš na stick selfie, viď? Jo, stick selfie. Akorát, že aby to mělo být, tak musíme... Tak jen to necháme. Ty kokot! A zase to píči. Aha, a když ležím na zemi, to k čemu tady to je? Ona mě to zdrží. Děkuju. Dabu jo, když jste neviděli, tak dávám dab. Dej mi heslo pod mobilu. 32859 teď. 735508. 32856. Dej mi heslo tvýho mobilu. 0-1-7-6. Nefunguje to ale, viď? Nejde to? Tak 0-1-2-3-5. Taky nejde. Tak zkus 6 náhodných čísel. 6 po 4, 3, 2, 1. Tak si dváří se mnou jít, tak to všimem mnou. Tak bude uzavčený skutu, to znovu zajímavé. Takže takhle. Krizová situace. Tak bude dement. 158. Víš co? Ty vole. Mám důkaz, že jsem byl s Barou v postavě, easy. Jak je, pojď k nám. No, píči. Jste jinak už tam je natočený, takže jsem byl s tebou v postavě. Ale ne takhle. Všechno je tady v tom. To je můj miláček. Doufám, že to smaže. Nějaký tečka. Hej, Baro, nech to, vole. Co děláš? Houpačku. Ty kokos. Se selfie stickem by bylo takových nových možností, Pešku. Ne, asi. Baro, máš tady ještě to už. Hned prosím, že miliarda odběrů. Vždyť jsme nejlepší channel a to... Zase se mě přesení mají ty vole, Čápe. Hej, Báro. Dobrý. Teď tu push-upku si vezmu na disco. Já chci taky. Jak to funguje?
ti prostě nezvedne. Aha, to je jaký tam čí. Strašně vyprůžený. Jebe ti, to tam toho kolik je? No hodně. Asi, zapni to na mě. Nemyslím, taky že... proto ji nenosím. Třeba byste tam vidět. Jo. Ne, nenosím. Jedno potričko, nebo na tričko? Potričko, vole. Jste tam vidět? Však jak já na výletě školním, vole, loni. Tak to jebni. A kde to má ramínka? Nemám. Už nějakou hodinu. Když ramínka má. Aha. Vára, nedýchej do toho, pak to bude strašně slyšet. Můžeš já trestat házet moje spodní prádlo? O plavky. To jsou asi přibližně 4 roky starý plavky. Jak to funguje? Niky! Kurva! Niky! Nikolko. Čapo, nasaď mi to. To na podbrzenek už nerostl asi přibližně 2 roky. Jo. Je ti malá? Jo. Nevěřím. Zapni to, kurva. Kde to jako, počkej. Ty je malá i jemu, tak jako... Máš větší kozy než Bárka. Ty ty já už to nenosím, máš šestí ramena, ale tak. To ani nebolí. Přestaň. To urvu. Čápe, nevidím. Počkej, buď dobrá. To musí být v tady tom vlogu, Čápe. Kam jak mám pro hlupy záda? Ale jdi. Jasně, že mi jedu, píči. Nekej, bacha, musí být ve vlogu. Jdem do Teska. Jak na to ramínko tohle... Ježíš, můžeš to tam všechno až vrátit! Ne, tak ho teďka udělají, jako kdyby si chtěl prostě úplně pořádně nadechnout, to takový, jest to rupne. Ty víč, ty nejsi na to! To bolí jak kokot. A co je tohle, to si dám na to? Na hlavu. Ty vole. Pičo, to tohle půjdu někam, pičo. Dobrá, divný, už se nedostaneš telefon. No, děkuju. To ani nebolí, no. A to proč sám nemáš jako že prázdný věci do džusu? Počkej, já to mám. Má to 12 minut, to je dobrý. Děkuju. Nemáš zač. Tešku, koukej. Už máš tady tvůj džus. Už je tady prostě že tři. Jak můj džus. Ty vole, Niky. To je džus. Můj. Ty pičo, nech se mít. Tak to, to si vem a to nech. A co dám nebo? Nic, ne. Vystavnu. Něco zahoď a tam běží tačku. Nej to vej, ty vole! Buď dobrá. Tady schovám. Kurva už! Jako kam zazdáš? Já bych asi selfie. Hodně nějaký ty teď. Ne, nech ti to dělám. Nikčo tady není a Bára se nemůže zvednout. Jo, se zavážka, to je to poslední, co jsem tam měla. Jsi sportovní, jsi sportovní debila. Ty co na ty fajtě kurva je? Dej to pryč a nech ti to! Tu nečtu. To je ta flaška stará přibližně 3 roky. To když na takovou prdel Báru naposled. To bylo hodně dlouho. Doufám, že to je ve vlogu. Nevím, jestli to tam je vidět. Ukaž. Ale bude to tam vidět. Dohrál střílenou. Střílenou? Niky, dej to pryč prostě a běžím se vrame tečka. Čápe, udělej tutoriál, Čápe. Já nevím, jak se to oblíkám. Než mu dej to ze mě, to bolí. Takže tady to dá. Vypadá na to. To si budeš vykoupat, to jsou plavky, víš. Ty koho? Mohli bys mít do bazénu, byť? On si jezme tohle. No ale jo. Kurva, jak si já máš to takhle? Ten... Niky, ne, a dělej normální mašličku, ty děláš tu divno. Dělá normální mašličku. Neděláš normální mašličku. Ale tady, tady s ním plavka, to do piči nejde, chápuš to. Teď jde za Lenkou. Ne. Paťo, hodí za Lenkou. Ty vole, nechci toho fakt. Leží! Co Báro, ty prostě neumíš řešit situaci? Já si. Dobrý, super. Je to tady všichni znám, kdo má. To kurva. Pane, tak je bíč. Počkej, tak tenhle vlog bude mít nejvíc názvů, Čápe. Ty
s Meissnerem v posteli. Takže, Paťo, problém jsem dal pod prdu. Nikča mi ukradla mobil a peněženku. Nevím, jestli to budu chtít napodobat. Čapek jede na dovolenou. Že 8 milion vole gigový video. Bára, která na tom bohu nebude. Já mám čelenku. No ale jo. A děkuju. Ani že venku neprší, viď? Lukáš? Doufám, že tam je vidět. Au, ty ma... Ještě víc na to noupu. Jak by mi poslal snap? Mě taky. Ode. Kávo. Veška bych mohl mít bubení. Já bych si udělal skupinu. Já budu hrát na triangle, to vypadá trojuhelník. Teďka do toho někdo musí bouknout. To bouk je do mě, dík. A tady to nosíš, Báro? Ne. By mě možná bylo, kdybych měl ruce takhle před sebou. Proč máš hlavu umí prdele? Proč máš prdele na mě? Žádný nemám. Můžu si lehnout, nemohl. Proč ležíš na mě? A na Peškovi ale taky. A proč mu tady čtyři? Mě opíči! Ne, ne. Pojďte to prasně, čuji, jak ty to tak super stačí. To prasně. Ne, ne, a, kurva! A, prdě na obličeji! Prdě na obličeji! Prdě na obličeji! Není to. Ne, to mám, nespí to. Pojďte, jsem dobrý. Like, sdílej, odebírej. A čau, pokračování furt v tomhle videu. Tohle video bude live stream, který se nebude streamovat. Jdeme natáčet live stream na... Dobrý den! Jdem na Instagram streamovat! Jdem streamovat na Instagram! Jdem na Instagram streamovat. To je můj! Prosím, už běžte! Jdem streamovat, no! Tak to už pěkně jdem streamovat, ne? Ne. Vole, jau. To jsme ani dneska nespívali, viď? Oli, mě jedna noha, jeden, který mi leží jeden, a na druhý noha mi leží druhý, prosím, zase ze mě. Tady máš nohu? Jo. Aha, divný. Kde máš mobil, Báro? Tady. Půjč mi ho. Ne, nebudeš streamovat. Proč ne? Dáme selfie jenom. Já bych začal streamovat. Já bych dala streamovat. Ne, počkej, teďka tady mám pohovor. Můžete zase slíst. Ne. Kádeřím Peška. Ahoj všichni, tady, a vítám vás u nového videa, dneska to bude how to dát si facku, konec videa. Už je to, já natočím how. Ne, musíš, tak pojď. Vítám vás u, počkej, přestá, a kurva, počkej, takhle. Vítám vás u červnového haulu, koupil jsem si tady tu čapicu, ukážu vám ji, takhle je dobrá. Koupil jsem v obchodě. Tyhle plavky, ty jsou taky v pohodě, skoro mi i jsou. Kdyby jsem... Můjte dobrý, čápec, co jsem viděl. Líča streamuje na Instagram. Počkej, já to ještě vypnu. Tak pak řekni, kdo tam je. Já budu zdravě všechny. Můžete za mě slíst. No. Počkej. Elíš 555. Proč? Co to dělá? A aby to nevěděla moje prsy, moje... A ségra taky, Lenka. A Luboš. I love you. Tak to je praš krásně, tak to ne. Děkuju. Ty vole, jau. Tak já to budu hodně. Co tady napsaný? Děkuji hodně. Tady si to můžete přečíst. Je to. Ne. Co se tady za slovku? No, to je psal. Válča. Aha, tak takovouhle slovku jsem nenapsal nikdy v životě. Můžu to rád za mě mít do píše. Tolik písmen jsem v životě nenapsal, chápeš ani? Ježišmarie, jo. Čí je to na noha? Moje! Proto tady celou dobu říkám, že ti moje jmeny nenahaj, ne? Nemusíš, Pešku. Au, ne, já ji ležím na tý pravý. Počkej. Tady má nohu. Jaká to je? To je levá. Palec má na tý divný straně, na pravý. Pešku, tady má druhou nohu. Hej, skoč na to. Ne! Mám taky skočit? Go. Mě drtíte obě dvě nohy. Dobrá, počkej.
Rozdrb ty kozy taky. Tyhle, co dělá? Divný, už jedeme, jo. To 3, 2, 1, jedeme. Nevím. Ahoj všichni, tady Terry. Nikdo tam není, ale je mi to jedno. Ještě jednou musíš. Je tam někdo už? Nevím, ještě jednou. Tak počkám. Musíš. Až někdo přijde, tak ho pozdravíme. Jo. No ještě tady. Zatím budeme držet hubu všichni. Ale už. Kdo tam je? Kdo tam je? Patrik a Eliška Nadvinková. Ahoj Patrik. Ahoj Eliška. A ještě Davida pozdrav. Ahoj Davida. Ahoj. Ahoj všichni, tady Tomáš. Tady Tomáš. A vítám vás u našeho videa. Video sosáku. To bude takový joke na začátek. Tady furt nějaký divný člověk mluví. Prostě máme v záběru polonahýho, ty vole, tady čapína. Báru, která je rozmaštěná. Rozmaštěná. Follow sisínek. Šíšu, který je mezi nohama čapa. No a? Jo. Je, ahoj Kačí, pozdravujte Kačku. Ahoj Kačko. Ahoj Kačko. A já jde můžu pozdravit. Pozdrav. Čau Káčo. Ahoj Kačko, tady Tomáš. Pane bože, stavíte. Ukaž jí zečlávy. Kdybyste chtěli, tak mám na prodej plavky. Moje plavky! Jak tvoje, už jsou moje. Tak moje pompomy taky se přivlastňuješ. Ty to tam moje pompomy! Napište nám nějaký otázky do vlogu, Q&A natočíme. Já mám otázku, můžeš se mě slíst. Ty drž hubu, ty se vůbec nevyjadřuj. Děkuju. Ať jsi tam někdy teď nepřiblížila čapka, vy před chvílí. Nějaký otázky pište, děkuju. Děkuju. Jde novej. Díky, musíš nám říkat vždycky někoho novýho. Když jenom netrčíte nohy. No a co? Dobrá. Asi je to nezajímavé. Ahoj Veru. Ahoj Veru. Ahoj Veru. Jako Veru. Pozdrav Berču. Jako. Čau Verčo. Jako. Verunku. Ahoj Verčo Verunko. Ode mě odmrzli. Ahoj Verunko odmrzený ode mě. Ježiš, sleste se, mě to fakt bolí. Buď dobrá. Čape, tady ti přinechám náš vlog 20 minut, to má po mně. Takže ahoj všichni, vítám vás u vlogu. Vojta Lepšovský se přidal. Nazdar Vojto! Čau Vojto Lepšovský. Nazdar! Můžete na mě slíst! Ahoj Vojto, tady Tomáš. A vítám tě na našem live streamu, jestli máš taky otázky, tak je tam piš. A posílej srdíčka, děkuju. Mě drtíte nohy. Ahoj Veru. Tereska Vodička se přidala. Ahoj Teresko Vodičko. Ahoj Terko Vodičková. Pozdravuj Péťu Vodičko. Mě bolej nohy, pak jde mě slyšet. Nestěžuj si furt. Uklidni se. Já bude na to stávat, že si nic nevěděl ve videu. Agresivní. Tak měni selfie stick, viď? To je moje selfie ty. Jo, to je náš vlog, děkuju, děkuju. Je to můj pokojíček, je to můj. Kolik máme views? Follow Sisinek, díky moc. Follow Žabák 378. Zabák. Zabák samozřejmě. Přidávám zajímavé fotky. Pane bože, víte, chápete, že nejste oblíbený a nikdo vám a děkuju, děkuju. Dobrá. Tak za to udělám tohle. Ne, děkuju. Děkuju. Říká na přímém přenosu, děkuju. Teď je můj docela noha, kde leží. Tak buď agresivní, vej. Tak si vědej, nebáru. Já si. Děkuju. Kolik máme lidí? 6? Ano. Co je? Zdraví 6 lidí. To je skoro 10. To je skoro jak Čapína lesná sledování na Instagramu. Mám 101 followerů. Díky komu? Díky mě. Ne. Už jsem zařídila jenom jednu. Dva. Tak dvě, no. Tam držu. Wow. Já ani jeden. Ne, zapoj si tu selfie teď asi. Ne, nech to, vypojený! My nejsme profesionální youtuberi. Až nám dají peníze, tak to budeme umět i zapojit. A můžete, naučíte se to možná dávat i neumálně. Můžete si najistit, Páťo? Páťo? Já se tě na něco ptám. Takže, ahoj Páťo! Koukám na tento livestream samozřejmě. Ty jsi takový ksi. Já? Jo, je dobej debil. Přidá se Tereska Jeřábková. Ahoj Teresko Jeřábková. Ahoj Terko Jeřábková. Já jsem... Tomáš, pojď mi follow, sisínek, díky moc. Tak se píču teď. Ahoj Terko, já jsem ten, který mu si dala follow. Velmi ti za to děkuju. Jo, a tady už ho můžeš zrušit, jo? Ne, ne, rušit to nebudeš. Já si myslím, že potom nás tě uvidí v polonáhy, ho to fakt zruší. Proč by to rušila? To je tělo, pane. Terka mě má ráda, že jo, Terko? Ne, ne. Terko, jsi celkem jako kočka. Ne. Ale není to poprvé, co o tobě slyším od Nikči. Říkala o tobě už i Pája. Pane bože, slezte mi z těch nohou, prosím. Buď dobrá, Báro. Terka je... Máš napsala něco? Jo, vytlevení své díky. A tak píš nějaký otázky. Jo. Tady napiš tam nějaký otázky. Napiš otázku, jestli se za mě můžou slíst. Ne, tak to se nepočítá.
Tady se řekne, tak akorát vyskočím. Za každou otázku, jestli s ní můžeme slíst, tak budeme prostě vás blokovat. Nebudeme nic blokovat. Já budu poběhnout páteři na tu kus. Mě teďka nejvíc rozjebal nohu jeho hlavou. Tak proč máš mezi nohama? Už píču. Ty máš... To je náš vztah, Nikču, chápeš? Nesměj se. Promiň, jsou to srát nebudu. Nesměj se. Jsi dobrá báro. Nesměj se. Hej, tak nejdžungujte. Co když na něj šlápnu, tak ti rozdrtím i nohu. Jo. Jdu vypnout náš mod. Už je to moc bolí. Ne. Dobře. Počkej. Tyhle páteř mě drtí nohu. Ne, Niky, ty vole. Jau, jau, jau. Tvoje páteř. No ale dívej. A máš mě nějak jinak, ty záda. Tvoje páteř mě. Jau, tak to takže, do toho ještě víc. Rád jsem vás viděl, budeme se na vás těšit u dalšího vlogu. Ještě jinak se dej, tak já jsem se lekla, že jsem odsudla na ten iPhone. Takže, zemněte se ní! To byl jenom takový joke na konec. Nehejbej se. No ale jo. Takže, nazdar psychopati. Nazdar psychopati. No jo, to jsou přišáky čápe. Psychopati. No jo. Já, ale to tak bolí. Psychopati. Vypadáš jak gej, sunej ten klobou. Můžeš, nesmíj se. Nesmíj se, drtíš nohu.